Díváte se z okna a nevěříte svým očím? Věřte. Kalendář sice ukazuje 3. května, ale počasí tomu nenasvědčuje. Vrátila se snad zima? Tak zněly otázky v úterý 3. května snad z každého okna našeho města. Do střední Evropy se totiž propadl velmi studený vzduch od severu, a tak nejvyšší denní teploty na mnoha místech nepřekročily 5 stupňů Celsia, dokonce i v nižších polohách, což se v květnu skutečně stává jen málo kdy. Pro začátek května není ale sněžení na horách a ve vyšších polohách úplně neobvyklé, přesto lze současné počasí označit za teplotně extrémně podprůměrné. Buďme rádi, že se tu ten poslední sníh udržel jen na pár dní, a těšme se na sílu sluníčka, které sníh vystřídá.